Jo, WhatsApp, kuližáku zdravím u nového videa, davaj support teď nebo přijdu za tebou, mrsk, mrsk, bum. A jedeš. A ještě na Twitch makaj, protože určitě streamuju. What's up boys, čau Gumič. Aký byl endgame? Bez spoileru. Já nevím, jestli to dokážu zjít bez spoileru. Nevím. Mě přišlo ke konci to jako bylo libový, ale nevím, ten zvyčajně, ten průběh toho filmu, nevím. Přišel mi takový boring. Ty debílek. Nejde nic. Hele, já jsem byl dneska, my jsme byli na tom. No, a jsme s Thanosem, borci. Jsme s Thanosem. Jsme Thanosova armáda, a.k.a. Chitauri. Tam tady se dá stavět, ten na nic, to by se měl dát stavět. Holy shit, to je sick. Redriver Master Infinite and Crash the Human, ok. Co máme za úkol? Proti nám jsou superhrdinové, který mají mapu a musí si najít Avengers zbraň. A my musíme najít Infinity Stony. Kdo najde první Infinity Stone z té naší armády, ten se stane Thanosem. A pak tam prostě musí pozbírat úplně všechny Infinity Stony a jo. A respawnujeme se. A když to zbírat všechny Infinity Stony, tak ty enemy team se nerespawnuje. Nebo když oni zabijou Thanos, tak my se, já už ani nevím, jak to teďka je. Plní se tady, oh shit, kam, time stone. Kam para, už para, bro. Tak oni ho vezmou. Tak nic zošit, tuhle hru nebudem Thanos, sorry. Nice. A my vždycky, když oni vezmou nějaký ten stone, tak Thanos se vylepší a nám se vždycky něco zlepší. Už teď nevím, jak přesně to bylo. A teďka se nám třeba zvedli hápka a shieldy. Akorát bych našel nějaký Avengery. O, tam někdo běží, kámo. Jsou naši všude. Můžu si podívat, jak vypadá Thanos. Tady je Thanos, vypadá pořád stejně. Iron Man, kámo, už někdo našel ty Iron Man brnko asi. Kam tak pojď. Kde jsou fucking Avengers, tam jsou? Oh, už je mám, kámo, tady je! Tady je Iron Man, bro! Easy clap, kámo, tak ten dostal. Ten jak dostal, get wrecked. Pojď sem, ty hovne. Iron Man je trash! Outplayed, kámo. Kámo, pojď. Já chci pak hrát za to superhrdino, jakože. Tvoje, no, to mě zabíjí. Když nemáte toho Thanos, tak to je takový boring, no. Tam je další shooter, musíme jít pro něho, kámo. Když nemáte Thanos, tak to je boring. Ten Thanos has returned, nice. Henčům budem to hrát takticky, jo, nebudem prostě do všech skákat. A budeme to hrát prostě fucking takticky. A ten server se mega laguje, kámo. Do prdele. Easy clap. Oh. Shit. Chill, kámo, chill. WTF? Hej, ona si může měnit ty Avengery, nebo co to bylo, kámo? Já Stormbreaker. Skud má zazlítá. Vy hovna.
No jo, no, náš Thanos je kuzovna, kámo. 10 kilů mám, kolik mají kilů? 4. To je poslední, tak to je mrtvé, jo. Shitty, to je jasný. All me, kámo. Já si chci zahrát za ty Avengery, protože ono legit, že nehrajete za Thanose, tak je to strašná nuda. Čo to mekis? Tak je to fakt strašná nuda. Mám surfso, prostě hej bro, ale já, nech mě prostě, kámo, já tě, budu si hrát, co chci, je to můj stream, fuck off, prostě. Včera jsem byl na nových Avengerech, já taky, bro. Co jsem za ty challenge? Já nemám ani jeden play matches, collecting, no tak ty vole, jak to mám udělat? Wait, ale teď já jsem vzal jeden, halo. To musíš jako za Thanose. Iron Man, no tak to je Iron Man, no. Nevím, mně přišli takový, nevím, takový mech. Nevím, to přišlo, jako ta final bitva byla sick, ale prostě jak tam celou dobu jenom to, lítali přes prakticky, když se díváš na Marvel filmy, tak všechno, co jsi viděl, já nevím. Ten Hulk, to byl pok, no. Ale já nevím, prostě on tam, nevím. Check gold, no, to bude. Kde je Fortnite's Avengers nejlepší, nevím, ještě na ně nehrál. Kam doufám, že přijde nějaký jiný skin než tu Black Widow, protože ten je víc trash, ten skin. A to za 800 za týčku, ty kokot. To, dím si, že tam stojí 200, jo? Za tohle bych dal 500 a za tohle bych dal 300. To je shit, ten pickaxe. To je prostě tyčka, kámo. To už bych radši dal 800 za tohle, chápeš? Zase za ta... Ne! Oh, nice, jsme Avengers, kámo. Jak jsem vypadal. Jo, mají to celkem dobrý. Mají to celkem dobře udělaný. Tak, musíme si pro naší mythic weapon. Tak já chci practice na World Cup a oni přidají fucking Avengery. Kam jde to, prdele. To je hrozný, ale jak si oni to prostě můžou non-stop spát. Já můžu zabít? Jedu zabít, kámo, jedu zabít! Tak nejdu. Mám ty otázky, typu houpajícího koně banovat. Na 300 sekund můžeš, no. Nebo na kolik. Tak, my takhle máme mapu. S tou mapou najdeme naší mythical weapon. A jak můžeme vidět, ta má je tady, takže já si jdu pro ní. Jdu si pro ní, porci. Ani žádná special truhla, jo. Tak co dostanu? Stormbreaker. To je sick, ale to je jediný, co si můžu dělat, kámo. A to už je trash, jako. Kámo, a to fakt libově. Takže můžu takhle blokovat a pak to můžu takhle jebnout. Už máš jeden vlak zpětně. Kámo, a můžu ten... Ale ten borec předtím, ten jeden cápek, on měl ty vole Thora, pak tam vytáhnul nějaký dvouhlavňovky, to byla asi Nataši. A prostě měl tam strašně moc věcí, kámo. Já nechci jenom fucking shield. To je super. Musím doletět do té zóny, co? Potřebuji ještě nějak... Já ještě vlastně můžu získat mapu! A ještě vlastně lutění můžu získat mapu, já jsem na to úplně zapomněl. Teď najdu něco, co mi bude vylutěný a bingo. To neničí struktury? Je to fakt nejničí sru...
Thanos is here. No tak nečekaně, tebe, když mu to spadne po to. Když mu to spadne pod ksicht, ta rukavice, tak je jasný, že už je tady. Asi chce ještě něco vylutit. Oh nice, tady je další mapa. Stejně to je 5 miliard. Co ten partnerák vlastně? Když napsal, že má view boty. Kde to je? Tady to je nice, pojď. Space Stone. Hej, čum, mě mu zase spadne pod ksicht! Já si prdel, tak já jsem, když jsem byl, když já jsem byl na Thanosový straně, ty vole. Oh, let's go, let's go. Ty kokot. In air. A jo, takhle. Kamo, víte, co mě tohle připomíná? Tohle mě připomíná konec Infinity War, čím to na to? Miu. Miu. Ještě je škola. Jsem dneska byl ve škole tak napůl, no. Miu. Dej mu, vole, dej mu na feramu, dej, kamo. Nazdar. Co ty smrde? Kámo, to fakt? Tak čím to tak je to OP, jestli si mě děláš prdel, ne? To je trash, ty vole. Já nikam. O, zabili tam se. Nice. Zmrda jednoho. Kámo, se těším, až bude pár dnů endgame v kyně a budem se o tom moc popovídat. To si ze mě děláš hovna, kámo, jdi do prdele! Vyser si!